se Miroslav Robert Kamer v poezii a hudbě jsem jako tvůrce Jizeus Rimus. A co se týká občanského jména, tak to je na každém kroku vidět. Připomenu, že pán Janík napsal něco, co člověka provází celým životem, a to napsal, že občan tvorca odpadla smetí. No a já chci říct ještě takovou věc, že jsem se narodil v Československé socialistické republice, a tak se mi zdá, že se jedná v pojetí postkomunistické země Čechů a Slovaků o lidovo-demokratické zřízení, což jako já, kde budu, tam zůstanu kanadský. A mám na tom přehled, proto říkám, že jde o lidovo-demokratické zřízení. No a ještě co jsem to chtěl. Jo, hlavně si někteří lidé myslí, že když prdel se dívá na oči, takže to je demokracie.